nebo respektive, Lauffre, je to teďka na tobě, abys tady oddal teda to, co oddat chce. Děkuji, Míro. Já využiju své moci úřední, jak se říká, a krásného ženicha Petra a ještě hezčí nevěstu Pepinku si dovolím dnes oddat. Takže, ptám se vás, slečno nevěsto, zda si dobrovolně berete zde přítomného Petra Dvořáka za svého manžela. Děkuji vám. Já mám námitku! Mám námitku! Teď má dítě se mnou! Dítě se mnou! Co budeš dělat? Buď! Víš, jak to je v těch amerických filmech? Buď mlč navždy, nebo odejdi. Teď já to řekl. A ptám se vás, pane ženichu, zda si dobrovolně berete zde přítomnou slečnu Pepinku za svoji manželku. Ano, ano. Tímto prohlašuji váš svatek za právoplatně masopustně uzavřený a pojďme společně slavit. Ale to chce, dámy a pánové, první novomanželský tanec. První novomanželský tanec.